Páro, v klidu, jo? V jeho čáru. Pojď, Páro, pojď furt, nezahyoky, pojď. A v klidu. V klidu, čas. A on se pojďte hodně hejbat v útoku. Dešný pad! Váro, za ní, za Danču, ne, do středu! Kájo, za tebou, Kájo! Mezi! Váro, pojď do brány, asi jsi odstoupená. Páro, pojď běhat trošku. Dobře. Pájo, pojď víc, máte nehrát. Pája hraje, Pája! Dej si tělo, dej si tělo. Páro, druhá kamča, druhá. A v klidu. Páro, pojďte jedna blíž. Pájo, už tuď si dránu, tuď si dránu.